jmenuji se Chudobová Jarmila. 1928 jsem se narodila. Chtěla bych poděkovat magistrátu panu inženýru Šimunkovi, že se o nás důchodce stará a zajistil autobusy, aby jsme taky vytáhli paty někam a viděli tu naši mládež. No a už jste tady potkala nějakou známou, že jo? Ano, mám tady opravdu známou, hodně známou. Tak to je prima. A řekněte mi, jak jste se těšila na dnešek a kolikrát už jste tady byla a koho jste tady třeba viděla? No, poslední, jako co mě utkvělo, jsem viděla Karla Gotta. Sice jsem ho viděla asi jako 5 cm velikýho, ale zážitek to byl jedinečný. Jasně. A dneska se jak těšíte? No, těším se, teď ten mládek, teď ho znám. Jasně. Vzhledem k mému věku znám všecky. Tak si to tady hezky užijte. Děkuji. Čekal jsem, až ten pán místo o mě vytvoří. Chtěl jsem tam zacouvat, že my jsme hrozně rádi, že tady ten mezigenerační dialog vlastně může probíhat. Seniori nám sem už několik let vlastně přiváží úplně jinou energii, která je tady jako mnohonásobně potřebná, protože ta pluralita, která na festivalu existuje nyní, tak oni ji vyloženě dotváří. Já to vidím tak. Za normálních okolností je ta moudrost stáří, kdy si chodíte pro ty zkušenosti, rady a tak dále. Tady u nás na festivalu se to obrací a vlastně ta komunita, ta atmosféra, ti lidé, návštěvníci, návštěvnice, to vlastně jako teďka jsou oni ti průvodci, ti zkušenější, takže vždycky se nám jako nesmírně daří v tom, že vlastně samotný ten festival vlastně pomáhá těm seniorům, seniorkám, kteří přijedou, jako si to fakt užít, tu atmosféru načerpat.